Tak, dobrý den, vítám vás na suplovaný hodině dějepisu, dneska učím já. Na týpí se používal jako materiál v první řadě bizoní kůže, posléze po vyhynutí nebo vybití bizonů bílými osadníky nastoupila celtovina. Týpí, jak jsme si již jednou řekli, máme práci. Nějaký dobrovolníci? Ne, takže ty, ty a ty. Víte, co máte dělat? Tak hodně štěstí. Šabatana! Šabatana! Přišli si pro něj. Indiáni žili v tipích, šili,
Ondřeji,